Tento areál máme asi 3 roky. Předtím ho měl soukromý subjekt a vlastně vznikl v roce 1963, takže má skoro nebo má přes 60 let a 60 let je užíván jako rekreační zázemí města. Takže nejdříve ho využívali občani a dneska se jezdí z celé republiky rodiny s dětmi na rekreaci a využívají zdejší lesy. Areál, bych řekl, nebo říkáme tomu náhodou, získali městské lesy, ani jsme s tím nepočítali, neříkali jsme si od něj, ale po příchodu nového vedení před 4 lety se rozhodli, že bychom ho mohli spravovat a přiřadil se k těm lesům jako nástupní místo do lesů. Tak jsme zpracovali kalkulaci, vyšlo nám ekonomika, že ten areál vychází ekonomicky dobře a k tomu lesu podle nás patří právě, že z něj ty lidé vyrážejí a vrací se sem a mají kde bydlet. Ubytovací služby jsme poskytovali a naši lidi mají radí výzvy, tak se do toho opřeli a dneska vytvořili areál, který vlastně vyhovuje standardům dnešního ubytování a dali jsme ho vlastně do pořádku z toho, říkáme tomu retrokemp, do kempu, který je možno dneska posuzovat i v rámci zahraničních kempů. Jezdí sem i zahraniční klienta a se začala vracet. Takže jsme byli rádi, že se vrátil. Máme plno myšlenek dalších o rozvoji. Chceme dělat chatky nad vodou, chceme dělat vodní bazény, chceme dělat domky v korunách stromů. Pořád je co vymýšlet a zvelebovat. Takže město nám v tom dalo volnou ruku, jsme akciová společnost, platíme zde nájem, ale na druhou stranu i město se má čím chlubit a pomáhá nám vlastně s realizací našich myšlenek tady. No. Kdo to bude provozovat? Ten areál provozují městské lesy, provozovali jsme ho vždycky my a jsme zde nájmu, takže jsme provozovatel, ale ne majitel. Majitelem je pořád město a my máme nájemní smlouvu. Nájemní smlouvu máme na nějakou určitou dobu a buď to nám bude prodloužena, nebo ji může provozovat někdo jiný, což bychom neradi. V létě, v zimě to budete provozovat? Ten kemp je celoroční. Máme zde chatky, ubytování vlastně s přímotopama, i ty mobile homey jsou vytápěny, mají dvojité stěny a dokážeme zde zajistit provoz celý rok. Kolik to bude mít zaměstnanců? Zaměstnanci, my máme výhodu, že máme zaměstnanci v lese, a v létě mají méně práce a v zimě víc práce, takže někteří lidi, kteří dělají v lese, dělají údržbáře potom v tom kempu a náš vedoucí recepce dělá v zimě zase pro změnu technika, že vyznačuje stromy a je to inženýr lesník, který je všeobecně použitelný pro všechno, jako lesníci veškerý. A zase v létě dělá vedoucího recepce a řídí si pracovníky na té recepci, což jsou brigádníci na dohodu. Takže v té zimě si to obhospodaří sám telefonicky, anebo sem jezdí a přes léto je zde až 5 lidí, kteří se starají o chod toho kempu. Jistě jste si vzali velké sousto. Nelitujete, nebo jste rádi? Těší vás to, že jste dokázali to, tento stříbrný rybník, který já pamatuju z mládí, dát do takového, už do této doby do takového pěkného stavu? To víte, že jsme se trochu báli, jak to dopadne, ale věřili jsme si. Jo? A musíte si věřit a když věří někdo vám, tak to dopadne většinou dobře. Tak dopadlo to, ty lidi sem přijeli, problém byl, že dva roky byly pandémie, 3. rok taky není slavný, ale i v té době jsme dokázali se vším vypořádat a spíš jsme měli víc času na tu údržbu. A ty naši lidi to brali jako výzvu. Jako když děláte jednu věc strašně dlouho, tak se stane stereotypem. A ty moji lidi říkají, jednou za čas je to vytrhne ze stereotypu, když něco takového dostanete. A když dostanete bordel a děláte z toho něco lepšího, je to vždycky lepší, než když dostanete něco, co funguje a nemáte to kam růst. Jo? Takže my radši jsme takový, že jednou za čas dostaneme nějaký bordel a dáme to dokupy. Takový jsme. No. Takže ale není to zase tak často, aby jsme to nedostávali. Jasně. Jednou za čas. Pane řediteli, já vám moc děkuju. Ať se vám to podaří všechno dokončit tak, jak máte v plánu. Ať jsou tady lidi spokojení a ať vám všechno vyjde. Děkuju. Jo, já taky děkuji. Vítám vás u nás v kempu Stříbrný rybník. U nás v kempu nabízíme 3 druhy stálého ubytování v lůžkové části. Je to ubytování v chatách, v mobilních domkách a tady v trampstanech. Celkem nabízíme 240 lůžek.
lůžek. Dále je možné u nás se ubytovat ve vlastním stanu nebo v karavanu. Stanové a karavanové stání u nás máme na rozloze cca 3 hektarů. Veškeré tyto plochy jsou vybaveny elektrickou sítí. Dále zde v kempu máme dvě místa pro pořádání společenských akcí, ať to jsou svatby, firemní večírky, narozeninové oslavy nebo posezení s přáteli. Teďka tady chystáme svatbu na sobotu a jídlo, catering, pití. A je zájem o tyto služby? Je zájem velký. Teď se právě nacházíme u rybníku Výskyt. Je to jeden z našich nejdůležitějších rybníků z hlediska rybničního hospodářství. Je tam jedna důležitá věc, kterou bych chtěl říct. Rybník Výskyt je na přítoku Stříbrného potoka a je tady takový rozšířený obecný omyl, že Stříbrný potok, který odsaď vyteká, že napouští Stříbrný rybník, ale tak to není, protože Stříbrný potok, Stříbrný rybník obtěká a v podstatě Stříbrný rybník, kde my máme kemp, tak je napájený mlenskou struhou, která teče z Bělečského rybníku. Jinak je to jeden z našich, jak jsem říkal, nejvýznamnějších rybníků z hlediska ryb. Má velkou uživnost přirozenou, to znamená, že přikrmování tady je úplně minimální. Je tady právě hodně planktonu a ryba je odsaď opravdu kvalitní, což je známý, protože máme kapra pod značkou Hradecký kapr. Takže jak jste řekl, tady se nacházíme u rybníka Kříž. Původně rybník u Kříže byl menší daleko, měl 15 árů. V roce 2006 začala rekonstrukce rybníku a v podstatě rybník byl třikrát zvětšen. Dnešní jeho rozloha je 3/4 hektaru. Rybník účelově slouží k napájení rybníků Jáma a Plachta, které se nacházejí pod rybníkem směrem na Hradec Králové a jsou dneska v přírodní památce Plachta. Rybník dále má odtok z rybníku je do rybníku Češík, který navštívíme posléze a rybník Češík vlastně slouží k napájení vodou do jezírka, které je v Rybově ulici. Takže teď se tady nacházíme spolu u retenční nádrže Olšina. Ta vznikla cca před 15 lety. V podstatě taky na Stříbrném potoce je to rybník, který je nad Výskytem, takže když se odsaď vypouští voda, tak v podstatě nám i částečně naplní vodu do Výskytu. Kromě jiného tady v tomhle místě máme i oboru. Vzniklo to jako třetí obora. A máme tady jelena sypu dubovského a bílý daňky.
jsme u rybníku Češík. Ten byl zbudován v roce 2009. V podstatě byl zbudován kvůli tomu, aby napájel vodou rybníček v Rybově ulici v Novém Sídlišti. Jinak materiál z rybníku se vyvozil tady na lesnímu hřbitovu, kde dneska stojí hradiště pro děti. Rybník má jednu velkou výhodu, na rozdíl od rybníka Kříž, který je nebeský rybník, to znamená, není do něj, když neprší, tak do něj nejsou žádný přítoky, ale tento rybník je na pramenech a jsou tady i významné prameny, které jsou pod lesním hřbitovem, takže zde máme vodu v podstatě pořád. Ještě bych něco řekl k jménu Češík. Zdejší porosty, to byly oddělení 42-43, takhle už byly pojmenovány v, řekněme, první polovině 20. století. A je to od slova česat, protože zde byly semenné porosty, kde se vlastně sbíralo uznané osivo potom na pěstování sazenic. Jak se vám tady líbí? Hezky. Hezky to je? A viděli jste nějaký kačenky plavat? Ne. Ne? Tak se musíte pořádně dívat. Tady jsou, tadyhle je rybník Kříž, tam taky chodíte? Ne. Vy jo, a tam jsou kačenky. Chodíme sem s mateřskou školou Zvoneček, protože tady rádi krmíme ryby a děti si tady dají malou svačinku. Je tady moc krásná příroda, klid a tak si tady krásně odpočneme. Tady jsme u rybníka Byřička. Je to největší rybník tady na soustavě čtyř rybníků, který vlastně teda je rybník Roudnička, rybník Datlík, rybník Cikán a Byřička. Byřička slouží kromě rybochovní záležitosti i, což je tam vidět, na druhé straně pěkná hospoda, pavlína, jsou tady pláže, lidi sem chodili se koupat, jezdí tady i třeba na paddleboardech a podobně, jo? Takže to slouží i k rekreačním funkcím. My jinak Byřičku lovíme jednou za dva roky, ryb tady je poměrně dost a máme tady samozřejmě toho hradeckého našeho kapra. Pod Byřičkou je rybník Cikán, o tom jenom drobnou zmínku. Je to další rybochovnej na soustavě a v podstatě nám slouží kromě chovu kvalitní ryby i k tomu, že nám doplňuje vodu do rybníku Datlík, kde máme sádka. Tady jsme u rybníku Datlík, jak jsem již zmínil, je to třetí rybník na soustavě pod Byřičkou a Cikánem. Máme tady v podstatě sádka, kde máme celoroční prodej ryb. Hlavně tady prodáváme našeho hradeckého kapra a jako doplňkovou rybu tady máme hlavně v sezóně
struhá nebo sivena. Já myslím, že se nám dnešní den povedl, jak počasím, tak poměrně vysokou návštěvnost. Ještě nevíme, když se podíváte, tak v rybníce se ještě pořád loví, ale myslím si, že ten úlovek bude slušný, zatím to tak vypadá. Pod rybníkem Datlík se ještě nachází rybník Roudnička, ale rybník Roudnička s rybníkem Datlík jsou společně v přírodní památce. Jo, takže tady je v podstatě takový extenzivní hospodaření. Teď se nacházíme na písníku Marokánka 1, kde byla zahájena těžba štěrkopísku zhruba před 30 lety. Nyní Marokánka 1 už je plně zrekultivovaná a v podstatě zde byly provedeny hlavně lesnické rekonstrukce a díky tomu, že jsme v podstatě vytěžili poměrně velké vrstvy písku a dostali jsme se metr nad hladinu spodní vody, tak tady vznikl krásný jakoby pestrý, druhově pestrý lesní se smrkem, ale máme tady i spoustu různých druhů listnáčů, je tady dupletní, dub zimní, javory, jsou tady modříny, je tady i introdukovaný dub červený a samozřejmě se sem dávala i borovice. V závěru rekonstrukce zde bylo vytěženo 2-hektarové jezero, kde se ještě těžilo vlastně 6 metrů do hloubky. Takže zde ještě jako jsou velké zásoby písku, ale báňský úřad nám vlastně povolil těžbu jenom metr nad hladinu té spodní vody. Takže tady stojíme u rybníku Šanovec, který je na potoce, který dál teče pod písníkem Marokánka do mlýnského rybníka v Bělči. Rybník Šanovec využíváme jako rybochovný, v podstatě on je takový úzký, studený, tak tady máme dravou rybu anebo následového kapra. Zajímavostí, jinak je to velice navštěvované místo, zajímavostí je tady ta chata, která je zde. Byly podobné chaty dvě, tato a na Výskytě, a za první republiky sloužily pro lesního radu a pro primátora města. Chata se pronajímá, je možnost zde jakoby se ubytovat a je zde možnost hlavně další rozdělávat oheň.
je to zde jedno z dalších ohnišť pro veřejnost. Tady jsme v tuhle chvíli u retenční nádrže Cesta myslivců. Je to v podstatě rybník na pravostranném přítoku do Byřičky, ještě nad Byřičkou, ale protože to je dvouhektarová nádrž, tak v podstatě v současné chvíli vidíte, je to de facto skoro nebeský rybník, takže není sem žádný trvalý přítok vody a stav vody je opravdu na nějakých 50%, jo. Takže letos celkově bojujeme. V rybnících máme minimálně v polovině ten podstav vody výrazný. Thank you.
teď se nacházíme spolu uprostřed přírodní rezervace Mazurovy chalupy. De facto jsou to takový květnatý louky, opravdu krásný, sekají se jednou ročně, tak ta podzimní potom sečba, ta probíhá v podstatě až v září a seká se to tady mozaikovitě. To znamená, aby ty kytičky, kvůli kterým vlastně ta rezervace tady je, tak aby se tady dál rozšiřovaly. Je tady ještě jeden vzácný druh malého motýlka, břetelušky mokřadní, a je to v podstatě snad jediný výskyt v České republice.